Tak hezké ráno, dámy a pánové, dnes je úterý 25. června od mikrofonová společnost XTB Zdraví Jaroslav Brichta. Tak v těležší sánce na tvrdcích proběhla, řekl bych, docela v klidu. Um, I když samozřejmě jak na kterých akcích, včera to hodně táhly dolů technologické akcie, technologický sektor. Ten, ten ztrácel nějaké 2% a to se samozřejmě podepsalo na těch hlavních amerických indexech, kvůli jejich váze tak minus procento, S&P minus 0,3%. Jinak zbytek toho trhu byl na tom docela dobře, ten tak nějak postupně rostl, ale vzhledem tomu, že ty technologie jsou tak velkým sektorem, tak ty hlavní dva indexy klesaly. Dow Jones nakonec plus nějakých 7 10 a v Evropě nám ty akcie v docela rostly v nějaké procento plus minus. Takže taková docela zajímavá seance. Když se podívám na ty sektory v SNP, tak právě ty technologie byly Trošku problém, ty, teda hodně, hodně uh, vynikaly. Uh, jinak zbytek trhu v podstatě rostl, energie dokonce přidávaly nějaké 2,7 A pokud jde o ty ještě společnosti jako takové, tak včera to hodně tahle Nvidia, ta se propadala o 6,6 um, Ne, že by tam byl nějaký konkrétní impuls, prostě Nvidia vystoupila v těch posledních pár týdnech docela dramaticky, dostala se až na pozici vlastně největší společnosti na světě z hlediska market capu, no a tam se moc neohřála, protože během těch posledních tří sáncí ztratila už asi nějakých 14% a odmazala nevím, nějakých 450 miliard dolarů na tom své market capu, takže to trošku schytává, ale samozřejmě pořád je, pořád je jako dramaticky výš, než kdy byla ještě třeba před měsícem. Asi, asi obchodníci nebo investoři nemají moc na co stěžovat zatím, takže takže uvidíme, jak to ještě bude dlouho pokračovat, jestli to bude pokračovat ta korekce. Uh, asi by tam nějaká klidně úplně v pohodě přijít mohla. Jinak, ale v, když se podíváme ještě na ty nejvíce uh, růstové akcie v S&P, tak je tam Mosaic, Baker Hughes, APA, uh, Schlumberger, Devon Energy, tam spousta těch uh, energetických společností, k čemuž přispívá ten růst na ropě určitě. A potom nejvíce ztrátové byli tam hodně právě ten semiconductor segment, Supermicro, minus 8,6. Uh, byl tam ještě Qualcomm, Broadcom, um, KLA, uh, Microchip Technology, takže uh, LAM Research a další, takže ten semiconductor segment to táhl docela dolů. Jinak uh, ta včerejší se probíhala jinak docela v klidu, nebylo tam nějak úplně moc důležitých fundamentů, měli jsme tam v podstatě Evropě snad jenom ten německý index IFO, který byl trošku horší, než se očekávalo. E, dopad na trhy ale víceméně žádný. Tak se dokázal růst. Ve Francii jsme taky dostali nějaké procento, navzdory tomu, že Macron včera někde v nějakém interview řekl, že strany extrémní pravice a levice proti sobě poštvávají lidi a že by to mohlo vyústit až občanskou válku dokonce. Tak samozřejmě volby se blíží, tak e, <laughs> zajímavý statement, ale ty trhy si z toho moc nedělali. Um, a docela zajímavá situace byla taky na kryptu, které teda uh, už se tak nějak jako vrátilo, ale včera byl na kryptu slušný výprodej. Bitcoin se propadl z nějakých 64 až dokonce na 58 tisíc, uh, během rána se teda vraceli zpátky na 61 tisíc. Ale teda jako, v, co se to tam rozjíždí, byli jsme nejníž od, co to je, od nějaký květen, začátek května. A samozřejmě, pořád se asi držíme v nějakém jako tom širším pásmu a pořád patí, že ten růst na kryptu loni byl docela značný, takže uvidíme. Zatím se tak nějak jako plácáme tady v tomhle v tom pásmu, tak uvidíme, jak tam ještě dlouho vydržíme a z které strany to případně prolomíme. Ale je docela zajímavé, že zatímco ty akcie teďka rostou vlastně docela v pohodě, tak ke kryptu se to úplně nedaří. A spíš tam probíhají nějaké korekce. Já jsem se díval na ty inflows do těch ETF, tam se to v podstatě zastavilo úplně. Jo. Když se mrknete, tohle je ten i Bitcoin Trust, uh, jedno týdenní flow, nějak 1 milion dolarů, prostě uh, měsíční 1,6 miliardy. Uh, a u toho uh, Fidelity Wise Origin Bitcoin, to je druhý největší ETF, tak tam dokonce ten uh, týdenní flow je. Mínus 270 milionů a měsíční nějakých 576. Takže jo, trošku to zpomaluje, uvidíme. jak to výrazně neklesá, ale určitě samozřejmě už ten zájem asi od ty instrumenty není tak velký, jako když, když se to všechno spustilo. Uh, možná ti, kteří do toho chtěli zainvestovat, už v tom jsou, a teď je otázka, uh, jestli ty investice nějak dál porostou do budoucna. Chtělo by to asi nějaký, nějaký stimul, který by uh, k tomu přispěl, v tom kryptolendu se to zase až tak moc neděje. Takže krypto trošku pod tlakem včera. Jinak, pokud jde o jednotlivé akcie, tak docela zajímavá situace byla včera na Solar Edge, kteří se v aftermarketu propadali o téměř 14 a poté, co oznámili, že prodají nové convertible bondy za 300 milionů dolarů, plus k tomu ještě uvedli že jim zkrachoval jeden jejich zákazník, který mě něco dluží, ale nebylo to moc, ale přesto se to trošku možná podepsalo, hlavně to asi ten, ten prodej těch byl tam hrál roli v tom výprodeji. A jinak teda ale ponechali bez změny guidance na Q2, ale pát té akcie si prostě pokračuje, jsou na nějakých 28 dolarech, respektive byli v tom aftermarketu a v podstatě se prodávají já nevím, nějaký vlastně desetině toho, kde byly loni tou ledovou, takže takže ta tady pokračuje. Potom velmi zajímavá věc včera Airbus, my jsme tady skoro okolnosti jsme se o něm bavili a včera vlastně v aftermarketu, respektive ne, po tom, co uzavřeli evropské burzy, tak přišel s docela důležitou zprávou a to, že katli výhled pro dodávky letadel, prý jich letos dodají pouze 770, zatímco původně očekávali 800. To prohlášení teda říkám, vydali až po uzavření burz, tak uvidíme, jestli a jak na to bude mít dnes, jak tento ta akce bude reagovat, ale pravděpodobně bude, protože ty zprávy jsou docela nepříjemné, prý mají problém s dodavatelskými řetězci a největší bottleneck je nyní v oblasti dodávek motorů, ale i třeba součástek do kabiny letadel. Podle CEO se ty problémy, ty problémy jsou jako docela značné a můžou přetrvávat dva až 3 roky a situace se prý výrazně zhoršila v posledních několika týdnech, takže proto vydali ten update. S tím, že aktuálně čekají EBITDA jenom na úrovni 5,5 miliardy dolarů, zatímco původní cíl byl kolem 6,5 až 7 miliard dolarů, takže jsou v podstatě nějakou miliardu jako skoro pod tím targetem, částečně asi díky nějakým odpisům, které budou jako generovat. Takže to je docela nepříjemná zpráva. A jsem zvědavý, no, jsem zvědavý, co ty akce dneska, dneska udělají, jestli tam nějaká reakce bude případně nějaká. Každopádně i jo, v Airbus, který jinak v, jako šla docela dobře, tak hold, prostě tam ty problémy jsou. A bude zajímavé, jak jim to dlouho bude přetrvávat. Tak Boeing nemůže moc vyrábět, Airbus taky nebude vyrábět tolik, co původně očekával. Do toho ty objednávky jsou obrovské úplně, ten ten order book je prostě velký. A, a pro celý ten průmysl to může být možná trošku komplikace. Takže tohle byla včera taky docela zimová zpráva. Potom ještě, a, co mě zaujalo, tak je tady tohle. A, jestli znáte společnost Shein, jestli ne, tak možná budou vaše přítelkyně a manželky. A, je to fast fashion e-commerce appka která se stala trošku jako jakým fenoménem posledních pár let v Evropě. V podstatě zaplavuje levnými čínskými produkty Evropu. No a tak ti prý chystají v Británii IPO. Na FT psali, že by si mohli přijít pro valuaci až kolem 50 miliard liber. Shein začal jako docela explozivně růst, hlavně během covidu. A najednou se stal jako konkurentem pro řadu takových těch zavedených kamenných prodej, prodejců, vy třeba na Pepko um, a jim jako podobným, uh, k, jo, mají tam spoustu takových těch levných věcí, takových těch jako blbůstek, uh, nějaké oblečení, není to moc kvalitní, ale prostě nic to nestojí. A uh, plus nějaký vlastně věci do domácnosti, já nevím, svíčky a vše, co to je, možné, prostě nějaké vázy. Uh, no, každopádně stalo se to jako velice populárním, hodně to roste, uh, během covidu strašně vyrostlo, no a teďka teda chystají IPO, prý, Uh, to není ale ještě zatím úplně jisté, že to bude možné, protože k tomu, aby to mohli udělat, tak potřebují povolení z Číny. Každopádně, kdyby to udělali a opravdu by si pro to valovací přišli, tak by to bylo největší IPO v historii uh, v Londýně. Jo. Uh, oni to teda chtěli udělat už v Americe, ale tam je to pro ty čínské subjekty poslední dobou trošku komplikované, takže... Uh, to možná zkusí, zkusí v Evropě, tak uvidíme jak se jim bude případně dařit. No, jinak já toho k tomu včerejšku víc nemám. Ten včerejší jsem se nebyla nějak úplně super zajímavá. Když se podíváme dneska na, ten makrokalendář, tak máme tam CPI jako z Kanady, máme tam spod ceny domů v Americe, máme tam spotřebitelskou důvěru a když Fed Index, tak uvidíme, jestli se něco, jestli to trošku pohne s tím trhem. Na FX včera, řekl bych, jako panoval relativně klídek, dolar nám trošku ztrácel vůči eurů, ale nic asi úplně divokého. A podobně jsme na tom byli na těch dalších měnových párech, nějaká korekce těch původních zisků dolarů na většině měnových párů. I jinak se jsme trošku vystoupali vůči dolaru, takže tady se to moc nedělo. Zlato v docela stabilní tom pátečním výprodeji. Stříbrně na tom podobně, ropa teda se trošku drží, roste nám mě lehce, jsme nějaký 81 60, takže těm ropným společnostem energetickým a tak dále to docela pomáhá, plus do toho i ten nadgas tak nějak jako zvednul. A to krypto jsme se dívali, takže uvidíme, co se v tomhle tom bude nebude odehrávat dál. A... Pokud je o futures dnes ráno, tak situace tady vypadá docela uh, normálně, když teda v Francii trošku klesáme, teda v Německu nějaký 6 desetin procenta. Amerika se tak nějak drží, tam žádné velké změny nejsou a na bondech asi taky nebude nic úplně zásadního se odehrávat, zatím je to tak. Takže tolik asi ode mě k tomu včerejšku, víc toho nemám a pojďme se teda podívat na vaše dotazy. A včera vás docela zaujalo to téma Louis Vuitton a, tého, té lakžery, těch a té luxury, těch luxury Mám tady od vás pár ještě příspěvků, jak jsem si říkal, že to přečtu všechno tak nějak najednou, ať to dáme dohromady. A moc zajímavý příspěvek který byl od Cecil, tak já, já s ní začnu. A zdravím všechny, měla bych LVMH, které se to řešilo včera jeden malý komentář. V poslední době jsou na vzestupu tzv. superfakes, jinými slovy produkty, které porušují všechny ochranné známky a jsou vyrobeny jedna k jedné k originálu. Um, dnes se však vyrábí tak precizně, že kolikrát nedokážete originál od padělku rozpoznat ani, ani, ani proškolený pracovník v butiku. Zase vám potvrdit, že jediné, co odlišuje originál od kopie, je to sériové číslo, Jinak si představte dvě čínské fabriky stojící vedle sebe. Jedna vyrábí pro LBMH a ta druhá kopíruje jejich produkty. Bohužel je to uh, tak a tím, že značky přesunuli výrobu do Číny, ztratili absolutně kontrolu nad svými postupy. K ceníku dnešních cen Louis Vuitton v obchodech trika pásky, kloboučky, čepice, šoutovky okolo 15 000 korun, boty 35 000, limitky 2 až 4 krát dražší, batohy 30 až 60 000, limitky 2 x dražší, kufry 70 až 120 tisíc, dámské kabelky Fendi, Gucci, Dior, Louis Vuitton nad 50 tisíc je naprosto bez výjimek. Od covidu ceny šíleně rostly a spousta lidí, kteří předtím do butiku chodilo, teď váhá, jestli má smysl za takové ceny vůbec nakupovat. Znám to zboží opravdu dobře a potvrduji, že v něm nenajdete rozdíl. Segment luxusního zboží je specifický, takže těžko od něj do něj promítat klasické předpoklady zpotřebitelového chování. Nicméně věřím, že jestli si dokáží tito dodavatelé najít do měst distribuční cesty, může to být do budoucna pro um, segment oblečení u LVMH docela problém. Děkuji, že se daří říct, Cecil. Cecil, díky, to je moc, moc uh, jako dobrý příspěvek. Um, Tohle je jako zajímavé téma těch padělků. Já jsem nad tím včera tak jako přemýšlel, když tak mě opravte, jestli se pletu, ale já nad tím tak jako přemýšlím asi následovně. Jo? Já si myslím, že to nejhorší vlastně, co by se LVMH a spol mohlo dít, je, že by si jejich zákazníci, kteří jako opravdu chtějí originál, tak někde omylem kupovali padělky. Jo? naštěstí těch nástrojů pro oběření té pravosti je alespoň na mého názoru dost, takže jako takovýhle problém v podstatě neexistuje. Navíc ty zákazníci, když chtějí originál, tak si prostě můžou přijít do toho obchodu. Jo. Takže tohle pro tyto problém není. Jo. Pak jsou tady samozřejmě zákazníci, kteří si prostě chtějí koupit padělek, protože na drahé věci nemají peníze, což samozřejmě eroduje kvalitu té značky jako takové. Ale zase na druhou stranu tenhle ten problém tu byl vždycky. Jo. To není nic nového. A jestli je padělek jako téměř k nerozeznání nebo úplně k nerozeznání je podle mého názoru těmhle těm lidem jako už skoro jedno. Jo? Takže jako výrazně větší kvalita padělků ve finále nemusí mít až tak velký dopad na poptávku po nich. Jo? Že ta klientela je prostě nebo ti lidi, co se to kupují, jsou prostě jiní než ti, co si ty or, originály. Jo? Ten, ten, člověk, co chce originál, by si padělek v životě nekoupil, i když, jako, já si myslím, jo, i když to jde ne... Nejde skoro vůbec poznat. Jo. A, ale co se dostoucí ceny týče, ta rozhodně jako podle mě spíše snižuje tu poptávku po těch originálech, než aby zvyšovala poptávku po padělcích. Jo. A jako lidi, kteří si kupovali ty originály, tak nezačnou najednou kupovat padělky. Jo. Prostě si těch originálních produktů podle mého názoru koupí méně. Jo. Samozřejmě jsou výjimky, ale bavím se o nějakém se standardním zákazníkovi jo, v, v, v butiku. Jo. Um, ale jako souhlas s tím, že uh, ten luxury segment trošku specifický, ale taky si myslím, že i tady vlastně v nějaké míře ty ekonomické zákonnosti jako platí a ten růst poptávky a cen v minulosti byl jako podle mě způsoben do značné míry vysokou inflaci a skutečností, že díky charakteru uh, té inflace vlastně bohatli, ty, ty bohatí bohatli mnohem rychleji než ti chudí. Jo. Takže uh, ono to je, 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 je to specifický sektor, ale uh, pokud Budeme svědky toho, že ta inflace už nebude tak velká, pokud ti bohatí nebudou bohatnout tak rychle, jako bohatli v minulosti během COVIDu, protože to bylo jako fakt extrémní doba, tak i tady bych očekával osobně nějaké zpomalení poptávky. Ne kvůli ale prostě kvůli tady té ta ekonomice, která si myslím, jako i ty bohatší lidi může ti nadcházející letech dohnat. Jo. Ale je těžko říct, uvidíme. Jako, samozřejmě, jo, jsou vlastně, že jsou ty padělky problém, uh, ten je ale přece jenom jako starý, jako samo a je to prostě takový nepřítel, kterého asi dobře znáte. Uh, a přece jenom ty společnosti proti němu docela bojují. Uh, dobrý point je tady tím, že s těma fabrikama v té Číně, já si říkám, tak jako jestli kdyby to byl tak velký problém pro ně, tak možná by stalo za to uh, ty fabriky z té Číny stáhnout a posunout to zpátky do Evropy. A uh, přece jenom u těch jen jako super začek značek, jestli prodáváte kabelku za 10 tisíc a náklad na ně je třeba jako tisíc dolarů, uh, nebo já nevím, v Evropě, jak by bylo velký, jo, třeba o 30% vyšší třeba, nebo já nevím, třeba 13 dolarů, tak ano, jako je to trošku snížení. Snížíte si trošku marže, ale, ale zase nemáte tolik padělků, nebo tolik kvalitních padělků, ale zjevně to není takový problém, aby to ty fabriky dělaly a prostě pořád to v Číně mají, takže si myslím, že to asi nějak jako sami manažují, je to prostě nepřítel, které ho znají, takže na něho asi zvykli. Každopádně super příspěvek, díval jste se na to video, zajímavé. Takže fejky, to je, to, je, to je věc známá, která tyhle ty značky trápí docela dlouho. Pak tady mám ještě odlučka nějaký e, příspěvek. E, včera jsem mluvil o Birkince od Hermé a, Hermé a k tomu, a tomu jak omezují výrobu, dělají zboží nedostupné a je kolem toho jen hype. A nejlepší edice prodávají jen těm, co u nich utrácí nejvíc. Mně přijde, že je to součást každého odvětví, jen to někteří dělají morálnější dělají morálněji víc, jo, morálnější více, jiní méně. Například Ferrari nebo Rolex, Ferrari vyšlo s novým SUV Purosange, Purosange, jak se to čte, za 12 milionů, chci si ho koupit a máš na něho 12 milionů, fajn, tak si od nás koup Ferrari Roma za 6 milionů, a 296 GTB a dalších 7, za dalších 7 milionů a pak ti možná prodáme to Purosange, ale řeknu vám to na ale, ale, řeknu vám to narovinu, ale třeba Rolex, i když má na prodejnu celou řadu hodinek a mohu je doručit prakticky kdykoliv, vám řeknou, že nejsou a že musíte na čekací listinu. Už vám ale neřeknou, že čekací listina je jen to, že si vás prostrují, co dáváte na socky, co děláte, jak ve společnosti vystupujete a pak se vám možná ozvou, že hodinky dorazily. Ani nevím, co si co tím chci říct, možná to bereme jako zajímavost k tématu. Moje myšlenka je jen ta, jestli se ne, nebude, jestli, nebude bodu, kdy lidi budou mít dost toho, že z nich značka dělá vlpce, vezmou si svoje peníze a půjdou si, si radši koupit McLaren, nedostanou pohádkový přístup a stačí si zaplatit. Jako u té Birkiny uměli hype a lidi udělají vše, aby to mělo aby to mělo, asi aby to měli a mohli se tím prezentovat, to je skvělá společnosti. Moc díky za tu tvorbu, když bude zájem, někdy napíš ohledně firm, co jsou v reklamní biznesu, tím, že přes nás potečou desítky milionů kreditních našich klientů od, do Google, Mety, TikToku a tak dále, každý rok a vidíme trendy. No super, napište určitě Ludku. Jinak to tady vlastně tímhle, ale jako zase jo, to už je tak nějak stabilizovaný trh. Ty lidi, kteří tuhle tu, nehrajo, tuhle tu hru nehrajou, tak prostě jdou jinam, to už se děje a ty, kteří tu hru hrajou, tak prostě chtějí ty luxusní tenečky. Já myslím, že ten trh se tak nějak jako rozdělil, každý má tu svoji klientelu a jako je to model, tady funguje, jo. takže si nemyslím, že by se na to muselo nutně něco úplně dramatického měnit. Prostě někdo to zboží pořád chce. Jo. Já bych byl taky jako strašně nekomfortní, kdyby mi jedno nechtěl něco prodávat a, a jako mě to lustroval, tak bych prostě si to nekoupil, jako by to přijde jako zvláštní a já bych jako to ne, na to nepřistoupil, na toto jednání. Ale v, Každý jsme jiní, jo? takže spousta lidí se s tím v pohodě. Tak potom ještě tady někdo něco psal. Ahoj, já jen krátce k LVMH, respektive luxury brandu, se segmentu. Článek o kabelkách jména na Wall Street Journal jsem četl, je to neuvěřitelné, jakou roli právě tady hraje tolikrát zmiňovaný mout. LVMH je všeobecně známá firma, takže jen doplním zajímavost ohledně nového strategického partnerství s firmou Akor, Uh, ta provozuje známý Orient Express a LVMH chce i tímto způsobem dále pronikat do segmentu Luxury Travel. V plánu je i stavba dvou luxusních lodí. Uh, z nich jedna už je ve výstavbě a otevření dvou nových Orient, Expressů, Orient Express hotelů v Římě a Penátkách. Začí se podívat na stránky Orient Express, kolik stojí jízdenka na jedna až třídenní round trip uh, vlakem po Itálii. Začíná na cirka 3,5 tisíc euro na osobu. Uh, kolik bude stát třeba Týden na lodi LVMH si vůbec netroufám posoudit. Uvádím to jako, jako příklad obrovského moutu firmy, která už dnes je Gold kultem. Zatím to určitě není hlavní zdroj revenues pro LVMH, ale líbí se mi, jak firma dále expanduje a při propadu uh, určitě dokoupím díky za vaši práci. Uh, super, to je pěkná připomínka. To jsem vůbec neviděl s tím Audio Expressem, že něco takového dělají. Tak jo, tohle je třeba všechno k LVMH. Ať to máme pěkně po pořadě a jdeme na do další dotazy. Tak tady dotaz na inflow do ETF, to jsme se už dívali, bitcoinových. Existuje nějaká šance, že by se turecká měna dostala zpět na normální hodnoty? Uh, ne. ne, jdeme dál. Jako <laughs> žádný fiat nezačne dlouhodobě růst a už vůbec ne turecká měna, takže existuje šance, že by se stabilizovala, to určitě ano, ale Kdyby se nějak jako prudce vrátila, to asi úplně nehrozí. Tak, ještě to subsodické střelivo jsme tady probírali, probírali. Aká podzvukové střelivo je takové, jehož počáteční rychlost střely je nižší než rychlost zvuku ve vzduchu. To znamená, že střela se pohybuje pod rychlostí zvuku. No já jsem to, já to vím jo, ale já jsem si myslel, že vlastně jako Nevím, proč mě to napadlo, ale já si myslím, že všechny střely jsou subsonické, ale pak jsem si to, pak jsem si to, pak jsem se na to zeptal či je tu GPT a zjistil jsem, že skoro všechny jsou uh, hypersonické, nebo jak to tady George napsal. Uh, nebo supersonické, jo, no to je jedno. Takže jsem to úplně otočil, ale jsou střely, které letají třeba i třikrát rychleji než rychlost zvuku, takže uh, zajímavé, jak jsem se docela se dozvěděl. Uh, díky za, uh, za upřesnění tady. Tak je to, co říkáte na akci Ulta. Uh, firma silně vyklesala, no, firma silně vyklesala kvůli špatným zprávám ohledně stavu spotřebitele, spotřebitele na které pozorňoval počátkem roku ECI o společnosti. Obchoduje se momentálně na jedních z historicky nejnižších press earnings, ale výhled je solidní, uh, zejména protože firma rozlišuje, rozšiřuje svoji způsobnost do Mexika a patří mezi nejoblíbenější beauty retailery napříč věkovými kategoriemi. Uh, já je zase až tak moc nesleduju. Ale taky vím, že se to docela propadlo. Neznám úplně ten jejich business model. Vím, že to je prostě nějaký retailer, nějaké kosmetiky a, a péče o vlasy a něco vše, všeho. Nevím přesně, jak moc jako šlapou do, to, do té expanze pobočkové. Ten růst tady docela zpomalil, takže jako úplně nemám názor na ten, na ten budoucí růst té společnosti, což je samozřejmě jako nutná podmínka pro nějakou jako rozumnou valuaci. její. Ale pokud bych bral to, co mi tady říká Bloomberg, jo, nějaké 3%, 5% růst, to už teda není moc úplně. A nějak tady nepočítá s nějakým jako 10% a více růstem, který byl běžný teda, no, který jo, v těch posledních letech tam tak nějak jako byl. Tak jsme nějakých 18,5 miliardy, v, v 12 miliardy free cash flow, nebo 1,2 miliardy net income, free cash flow nějaká miliarda, nějaký 18, 19 násobek, 20 násobek, pro firmu, která moc neroste. Um, já nevím, jako... Neznám tu story za tím biznesem. Já vím, že to je docela oblíbená věc, ale nevím vlastně proč, takže těžko se mi to hodnotí a... Takhle, když to moc jako nerozumím tom biznesu, tak na první pohled mi to nepřijde nějak jako atraktivní. Samozřejmě pokud by ten růst se nastartoval zpátky a začal trošku zrychlovat, tak je to trošku jiná story. Jo. Um... Takže takhle jenom na první pohled mi to nepřijde nějak úplně. A ale je mi strašně důležitá ta proč to zpomaluje, jak dlouho to můžeš ještě zpomalovat, jak to prostě do budoucna, jo, to je jasně. Uh, ten byl tady nějak úplně super pozitivní ohledně toho růstu není, no. Tak, uh, já to, co říkáš na cenu Vodné Brothers, nepřemýšlíš o nákupu, uh, nepřemýšlím, já jsem to teďka nedávno prodával, takže určitě jako nepřemýšlím o to, že bych to teďka se kupoval zpátky. Uh, mě spíš než ta cena zajímá ten fundament, je, no, cena taky já samozřejmě, ale, ale, ten fundament jako na to se názor moc nezměnil od toho důvodu, proč jsem to prodal, takže, takže to sleduju samozřejmě se zájmem, ale, ale je to čas, ten biznis a pak to budeme moc, moc nějak jako dál hodnotit. Jardo, výborný přírod jako vždycky, po dvou letech z čakačky máme konečně Birkin 25 Gris a Kelly 25 Gold v Trezore, Kdyby něco, oběsu na prodej, tak. Uh, sváně. <laughs> já jsem včera septal manželky uh, ráno, jestli nechce, abych koupil kabelku Birkin a ona mi říkala, že že vůbec neví, co to je, tak jsem si říkal, že mě vlastně udělala velikánskou radost. <laughs> uh, udělalo mi radost, že to nezná, takhle jo. Uh, my na to teda jako úplně moc nejsme na tyto věci, a, ale tak jsem, si jako otestoval, jestli jako ví, co jde aspoň, protože já jsem to neznal, tu značku vůbec. A tak moje žena taky to nezná. Takže to je úžasná žena. Ale s vámi, tady Birkin 25 Gris, jo, tak s vámi pojďme se podívat, co to je. Když o tom mluvíme vlastně, tak pojďme se na to podívat, co to je za ne... no. Jo, to vypadá podobně jako na tom. Jo, já nevím, co je vlastně ta vaše kabelka. A mně to připadá všechno stejný, ty kabelky. A typický muž pravděpodobně. Já to bude asi tadle. OK. Tak jste si ji koupil a dá se si do trezoru, jo? Takže to pak někdy prodáte, že to investice, předpokládám. Dobrý. Tak, jdeme dál. Tak, dobré ráno, svůj dnešní dotaz bych chtěl směřovat obecně na výrobce solárních panelů a taky konkrétně na firmu Solar Edge. Jak určitě víte, tak v tomto segmentu probíhá pořádný pogrom. <laughs> Chápu, že došlo k ochlazení, pogrom, to se mi líbí. Chápu, že došlo k ochlazení, absolutně přepálené poptávky, probíhá konkurenční boj a dochází i k omezení velko, dotací, ale to, co se děje s akciemi, mi přijde trochu moc. Už dlouhou dobu sleduji firmu Solar Edge, která je aktuálně dole 88%, což je opravdu brutální. Co se týká aktuálního sentimentu, tak zde ty zrovna cítit není, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že lidstvo stále směřuje k čisté energii, značně na sílu, ale směřuje. Současně vše není jen o výrobě, ale také o distribuci a zejména o uložení energie, kde SolarEdge vlastní řadu patentů, ať už jde o fotovoltaické panely, bateriové uložiště a zálohu. Nabíjení elektrických vozidel, zprávu domácí energie, služby pro energetickou síť a virtuální elektrárny a zdroje nepřetržitého napájení a tak dále. Když se podíváme na solar Edge skrz čísla, tak je zde vidět mírný propad tržeb v porovnání s 2022, ale stále mírný propad tržeb, tam myslím, že tam velký propad tržeb, ale stále hezký růst 2020 2021. Ebida a Netinkam už taky hezky, ne, tak hezky nevypadá, ale je tam je ten downtrend zcela jasný, ale znovu bych řekl, že neodpovídá poklesu akcie o 87%. No tak, jako ta akce byla extrémně drahá zase, jo, na druhou stranu, takže co to znamená, že neodpovídá propadu o 87%? Vy potřebujete nějaký názor na earnings power té společnosti a na to potřebujete napasovat valuaci, jo, takže tady tomuhle anchoringu, jo, to může cena někde byla a měla by se třeba tam někde vrátit, na tom bych si dal pozor, to je taky jako nepříjemný psychologický, jako taková psychologická vlastnost při investování, jo. Já obecně věřím, že obnovitelné zdroje budou hrát v sledujících rakádách důležitou roli. To potvrzují i státy mimo Evropu a USA, kde instalují obrovské množství solárů. Otázkou tedy je, zda dává smysl nastupovat teď a pokusit se chytit pověstný prající nůž, anebo čekat, až se sentiment obrátí. Co si myslíš ty o mě slavéš? dle řeči čísel a současně by mě zajímalo, co myslíš obecně o tomto segmentu. Tak už jsme tady párkrát pobírali. probírali. Já je zase až tak úplně do detailu neznám. Uh, já jsem toho názoru, že je to spíše, nebo když tak mě opravte, prosím vás někdo opravte, ale podle mě to je hlavně o tom, že uh, jo, to je do nějakých třeba domácností firm, že to není o té jako instalaci těch solárů v nějakých farmách a tak dále, ale jako možná se to nejsem úplně jistý. Ale spíše bych řekl, že to je mířené na ty spotřebitele menší, takže to, že se staví hodně solárů, vlastně není až tak důležité pro tu tezi v rámci té společnosti, ale jde o to, že oni jsou nějaký, že mají nějaký prostě package, který nabízejí jako celek do těch domácností a teďka do to, jaká je konkurence v tomto segmentu a jaký je jejich mout, jo, tohle je potřeba si vyhodnotit, jo, což mi tady v tomto se napsal trošku chybí, jo. A, takže já jsem mi tak kdysi po očku sledoval, ale nikdy jsem se do toho úplně moc neponořil, protože mi ten sektor vlastně zase tak moc nezajímá a nebaví mě se v tom nějak úplně hrabat, jo, v, těch, v, těch, v těch, věcech. A, hold, prostě tak to mám já. A proto jsem se nikdy neodhodlal do toho nějak úplně zainvestovat. A ani se do toho nějak nachystám teď. protože souhlasím, s tím, že ten propad je tam jako zajímavý a je to něco, co si prochází nějakým cyklem. A asi ten návrat k normálu bude spíš jako nahoru u nich, než aby se to nějak jako ještě víc propadalo. Otázkou, jak moc nahoru, uvidíme. Jo. Valuačně ta firma je za 2 miliardy, každopádně letos mají mít ztrátu nějakých 60 milionů, to free cash flow mají docela v pohodě, tam to zase tak jako problematické není, mají docela dost hotovosti, nevím proč prodávají ty convertible teda upřímně, uh, ale možná budou potřebovat narefinancovat dluh nějaký, nevím, těžko říct, musel bych se na to podívat ještě víc. Jo, ty propad, to, že by tam velký, 30%, letos čeká nějakých 50% propad meziročně, Um, ale potom třeba v tom roce 25 už tady je 60% růst, jo, ten Bloomberg od něho očekává, a nějakých 180 milionů a pokud by to bylo zase na nějakém desetinásobku, myslím, že to free cash flow by tady by bylo ještě mnohem lepší, takže pokud tohle je něco, co je nový normál, tak je to pěkné na, na, tu valuaci. Jo. Nemá žádný velký dluh, jo. Jako stojí to určitě si myslím za nějaký jako detalnější analýzu, jenom prostě mě se do tohoto segmentu fakt jako nechce, mě se tam nechce hrabat, jo. to prostě nějak neláká, já nevím proč. <laughs> a já na silu nic nedělám, takže, takže, kdyby tady byl někdo, kdo se fakt vyzná, má na to nějaký názor, prostě na ten produkt, my jsme to tady párkrát řešili, ale prostě, mě, jo, tak můžeme si to připomenout, tak budu určitě rád za nějaký názor. Uh, uh, měli jsme tady pár názorů na to, a přišlo mi to že to bylo jako hodně jako, jako českocentrické, jo, ale nevím třeba, jak to v té Americe, nebo jestli to bude stejně, nevím, já to úplně nedokážu posoudit, ale jo, pokud by dělali těch 100, 200 milionů, tak proč ne? Jo. Pak může přijít zase nějaký, up, nějaký uptrend a, a zase to může kustřit na druhou stranu trošku, a um, těžko, těžko říct, ale prostě tohle bude asi trošku mimořádná situace. Jo. se v minulosti, tak oni v byli pořád v zisku. Jo. Až teda na tenhle ten, na tohle ten rok, no je to brutální pogrom, jak správně píšete. Takže jo, uh, jako dává mi to smysl, jenom prostě nemám dost důvěry uh, tebe, že tomu dostatečně rozumím. Tak, uh, ahoj, mám pro vás společnost Gen, nebo Gen Restaurant Group. Jedná se o malý, rychle rostoucí řetězec grill restaurací v korejském a korejsko-americkém stylu. Aktuálně provozují 40 restaurací, do konce roku 2026 by chtěli mít 70 v celém USA. Uh, vidí prostor pro celka 250 restaurací. Koncept je zajímavý v tom, že nakoupí od dodavatele připravené plátky masa, slaněné morské plody. To roznosí na stoly a hosté si sami grillují u stolu. Uh, nepotřebují tady téměř žádnou kuchyni a teoreticky by měli ušetřit i na množství personálu, jak sami tvrdí, tak se mi to ale tolik nepřijde, protože krom roznášení surovin a pití stejně musí měnit mřížky grilu pomáhat s grilováním, hasit počínající požáry a tak dále. A na videích je tam zaměstnanců stejně hodně. Koncept je all you can eat, jídlo stojí zhruba 20 dolarů, oběd 30, večeře s možností kusově koupit další prémiové suroviny jako Wagyu případně za další 20 dolarů dokoupit premium suroviny neomezeně. Na jídlo je 120 minut a když si to musí zákazník připravit, a když si to musí zákazník připravit sám, tak to nesežere tolik, jako když si jídlo bral z pultu hotové. Snaží se být valuju restaurace a vzhledem ke zmírněným úsporám být cenově dostupná varianta pro cash dining. Další restaurace chtějí otevírat v, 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 v peněz, nebo z peněz, které vybrali by při IPO a následně z cash flow. mají minimální asi 5 milionů a chtějí na tom, nechtějí na tom nic změnit. Teda na rozvoze, nebo na rozvaze mají asi 130 milionů, ale to by měla být nějaká určitní kouzla, kdy nájemní smlouvy restaurací třeba na 15 let dopředu jsou na jedné straně jako dluh, to je klasický leasing. Všechny lokace chtějí provozovat sami a nefranchisovat, ve vedení jsou zakladatelé a mají relativně velký podíl a při posledních propadech okamžitě dokupovali. Zajímavostí je, že si dělají veškerou vzduchotechniku do restaurací sami, protože odsávání od grilu a ventilaci považují za klíčovou technologii. Když to zavád, zadávali externím společnostem, tak realizace byla trvala dlouho, bylo to drahé a nebyli spokojení výsledkem. Rizika a hrozby Poslední dvou kvartálech o procento až dvě klesalo same store sales, ale to asi pro každému v restaurant biznisu i marže vzhledem ke stoupajícím nákladům dost klesala. Ve některých lokalitách jsou závislí na jednom dodavateli surovin, kterého by byl problém v případě výpadků pohodlně nahradit. Loni zavedli stock komp comp výši 3 milionů, 3 milionů, ročně. Tvrdí teda, že je to primárně pro motivaci středního managementu, nikoli pro zakladatele, ale stejně mi to nepřijde při jejich velikosti úplně málo. A mohl by se na to prosím podívat. OK, zajímavé. Zajímavé tohle, neznal jsem. Uh, Škoda, jste napsal něco k těm, k té ekonomice pobočkové, jo? Když otevírají nebo kvůli to stojí, za dlouho mají, se jim to vrátí a tak dále. Uh, to určitě je velmi důležité pro nějaký názor na ten biznis. Uh, jestli o tom nemluví, tak to je chyba. Uh. Je to, říkáte, 70 restaurací, tak to bude, to bude malý biznis, nějaký 187 milionů. tržby, 5 milionů income, Tak něco spadlo, to nevadí. růst nějaký 12-17%, market cap nějaký 312 milionů, což teda není úplně málo. A zajímavý, ale teda jako. V... Pavlovat se nevím no tak uh, samozřejmě, pokud by byly sopní, jako jste říkal, mají 70 a chtějí mít kolik? 250. No, tam máte nějaký troj a něco násobek. Uh, uh, nevím, no tak jako takhle mi to nepřijde nějak úplně super. Zajímavé, co se té ceny týče, kdybyš na to násobek na tom netýkám, tak jsou nějakých 15-20 milionů, pořád to je. Jo. Je to přes násobek třeba to, to, Marka to IVčko je ještě dokonce větší. A nevím, nepřijde mi to nějak jako atraktivní, co se týče evaluace, ale říkám, neznám úplně tu story, přesně nevím, jak moc, jaká je ta růstová runway. Ale jestli je maximum nějaký 270 obchodů, tak při té současné ceně už to tam je asi všechno zaprajsované, podle mě ten, ten, ten total adresable market, takže... Uh... Zajímavý, zajímavý příběh, ale ta cena tam asi úplně není podle mého názoru. Tak to je všechno všechno od vás, takže díky za dotazy, pište samozřejmě dál a my se otušíme zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.